vítejte u nového dílu pravidelného hokejového magazínu stanice O2 TV Sport s názvem Ice Time. Pojďme se společně znovu po týdnu podívat do zákulisí Tip Sport Extraligy. Zaznamenali jsme pro vás hudební produkci v šatně Bílých tygrů, navštívili křest knihy Luďka Bukače a společně se serverem eSport.cz pohovořili s Radkem Dudou. Můžete se také těšit na druhý díl unikátního dokumentu HC Sparta Praha bez frází. Pohodlně se tedy usaďte a užijte si následující půl hodinku s Ice Timem. DJ Aleš Matoušek a jeho verze písně z filmu Řek Zorba je poslední dva roky v liberecké Home Credit aréně symbolem vstřeleného gólu. No tak gólový song se před nějakými dvěma lety změnil tady v Home Credit aréně a změnil se spolu s DJem, protože my jsme angažovali DJ Aleše Matouška, kterého mohou hokejoví fanoušci znát třeba z posledního mistrovství světa v ledním hokeji v České republice, kde DJoval. A Aleš přišel s motivem z filmu Řek Zorba, byť samozřejmě v trošku tanečnější úpravě, ale nám se to náramně hodilo. Bílí tygři mají na rozdíl od zbytku mužstev velice netradiční způsob přehrávání hudby. U nás je taková zvláštnost, že v kabině hráči nemají přehrávač, ale je tam přímo jukebox. To byl takový dárek na rozloučenou od Janka Lašáka, který vlastně, když ukončoval kariéru, tak tady zanechal jukebox, který byl plný slovenských písní. Takže kluci to museli hodně refreshovat, ten playlist. A tam prostě to vidíte, každý si tam nahrál něco, takže od taneční muziky je to opravdu, jak my tady v Liberci říkáme, že od Redenbacha po Vlacha. Po odchodu Jána Lašáka hledal tým nového kapelníka a tato role připadla Dominiku Lakatošovi. Já jsem to tady převzal po Janku Lašákovi, takže se snažím to držet v tom duchu, který tam byl jako nastolený a nějak to vychází. Stejně jako v jiných týmech zní z kabiny hlavně tradiční české písničky. Činou jsou to teda spíš takový ty český starší písničky, ale je to podle toho, na co mám náladu. Těsně předtím, než se jde do zápasu, se veškeré možné rozptýlení ukončí. Při nástupu na led pak začíná hrát všem známá liberecká hymna. Tam je většinou ticho už. Většinou něco říká ještě trenér těsně předtím a už tam je opravdu ten čas toho soustředění se. A každopádně ve chvíli, kdy vbíhají nebo vyjíždí na led, tak tady v Home Credit aréně hraje Tygří hymna, která myslím si je jedna z nejpovedenějších v rámci celé extraligy. Už ji tady máme od roku 2005 a rozhodně ji nechce měnit a právě ta hymna je povedená v tom, že dokáže tu atmosféru vyburcovat. A liší se nějak hudba po výhře nebo po prohře? Liší, ale asi ne repertoárem, ale spíš tím, že prvních 10, možná i 15 minut je v té kabině prostě ticho. Až pak někdo odvážný přijde a zkusí tam pustit něco smutného. A jinak samozřejmě po vítězném utkání, hned co si kluci odklepou, což je taky takový ten rituál po vítězném zápase, tak vlastně hraje muzika na plný pecky. Luděk Bukač byl parádní útočník, co by trenér získal s československou reprezentací dva tituly mistrů světa. Je ale také vynikající publicista a teď má knihu. Ve 83 letech se rozhodl sepsat svoje postřehy z hokejového světa. Nad prázdnými listy si sedl se zakladatelem serveru Bez frází Františkem Suchanem a spolu sepsali obsáhlé memoáry. Já ho vnímám a v tom dobrém slova smyslu jako takovýho trochu Foresta Gumpa, jako člověka, který začal, když hráli borci v Čepicích a on jeho natchnul vlastně mistrovský titul z Prahy 47 a skončil tím, že trénoval Jágra, během doby trénoval Haška, takže v tom je vlastně obsažený úplně všechno, co český a československý hokej znamená. Doktor Bukač je velice zkušený trenér, pedagog a ta kniha vyjadřuje jeho vlastně celou činnost hokejovou, sportovní a on to skutečně dokázal hodně a každý scénář si myslím, že si z toho něco veme. Luděk byl jako velice chytrý člověk, je vzdělaný člověk a má o tom hokej obrovský přehled a ty jeho názory
jsou prostě, se liší od těch dnešních trenérů, a což má jako plnou pravdu. A musím říct, že v tom hokeji velice, velice mnoho dokázal. Bukačovou trenérskou derniérou bylo neslavné vystoupení na světovém poháru v roce 1996. Hokej ale nepřestal sledovat. On od doby, co skončil v aktivním hokeji, tak vlastně nedělá nic jiného, než že leží v odborných vědeckých knížkách a textech a analyzuje si celý svůj život. Takže teď už dospěl do stavu, kdy když přišla ta nabídka, aby napsal knížku, tak už viděl, že vlastně už má co říct i z tohoto pohledu. Těch knížek zase o českém hokeji není tak moc. Byla nějaká autobiografie, nějaké výsledky dané dokupy, ale ta kniha o hokeji, o celé té historii, těch je strašně málo. A když na to je pohled ještě z té pedagogické stránky, tak taková kniha, myslím, ještě u nás není. Já bych strašně chtěl, aby český hokej si jeho myšlenky vzal k srdci, protože on není člověk, který lacině kritizuje a chce jenom budit pozornost. On věci, které říká, tak mají hlavu a patu a jsou podložený jeho životem, což si myslím, že není pravidlem. My si kritiku představujeme jako něco, co je špatný z principu, co má jako rozbíjet nějakou aureolu, ale to, co pan Bukač říká, tak jsou věci, které on říká proto, aby tomu českému hokeji pomohl. A já po zkušenosti s ním jsem ještě o to víc přesvědčenější, že by ho lidi měli poslouchat, měli by si z jeho myšlenek vzít to nejlepší. Jakou hlavní myšlenku by měla kniha čtenáři přinést? Já věřím tomu, že ta hlavní myšlenka je, aby jsme byli přirození. Aby to, co všechno děláme, aby jsme dělali přirozeností tak, jak vychází z nás, aby jsme se nepokoušeli vychovávat scénářoví lidi, potažmo sportovce, potažmo hokejisty, ale aby to, co člověk dělá, aby dělal citem. Známý bouřlivák Radek Duda se z první ligy přesunul do extraligového Chomutova. Bude platit i nadále, že když hraje hokej Radek Duda, není to nuda? Je mi jasný, jaká úloha to tady na tom týmu je. Že jo? Samozřejmě chci vrátit klukům úsměv, touhu do práce, aby si z toho nějakou hlavu moc nedělali a prostě aby jsme válčili, no, a vybojovali. Já jsem optimista a věřím, že co nejdřív naskočíme a budeme bodovat. Ta hra nevypadá špatně, akorát říkám, ty detaily si trošku poupravit a prostě válčit. Přišel jsi z Benátek, tak jak je jiná extraliga od první ligy? A víc lidí chodí, větší teplo je tady, ale teď vážně, no. Tak ten hokej je všude stejný, no, tak jsou tam detaily. A samozřejmě někdy mi to přijde, že v těch Benátkách to bylo rychlejší. Asi možná je to umocnění těma mladšíma klukama, že jo, když hrajou, tak to prostě lítají všude a nikde. Takže tady se víc prostě hraje takticky a dodržuje ten systém. Jsi znovu s Vláďou Růžičkou, tak změnil se od vaší poslední spolupráce? Změnil ze star. To víš, že v něčem se změnil, ale to si nechám pro sebe a jako já jsem se změnil, že jo. Zajímavý to takhle pozorovat, jo, a samozřejmě, když tam nalistuješ ty kapitoly dozadu a zaspomínáš, tak je to sranda. Jak tě vůbec vítal? Ani já, chleba ze solí mi nedal. Klasicky, vynadal mi, červený jedeme dál. Červený koberec se nekonal. Ne, vynadal mi, jedeme dál. S kým se nejvíc bavíš v kabině? S nikým. Sám, samostatná jednotka. No, kyselu tady nemáme, ale... Se všema, ale já samozřejmě s těma klukama, s kterýma jsem v té kariéře něco odehrál, tak samozřejmě jsou mi blížší, ale samozřejmě na mě je i to, abych těm klukům, který mě tolik neznají, jo, tak aby na mě nekoukali jak na nějakého exota nebo nějaký exemplář, který žije fakt v árku, tak chci jim blízko, chci jim být prostě na blízku, kolik mají, jo, můžou přijít a ponám jim samozřejmě vždycky pomocnou ruku. Ty se vrátil zpátky do extraligy, tak mi řekni, na jaký stadion se zase těšíš, až se na něj podíváš. To nevím, člověče, na jakýkoliv, jako hokej hraješ pro lidi, no, tak já se těším na ty fanoušci, co se vymyslí, jaký ptákoviry budou zpívat. A...
Myslím, že nejnepříjemnější soupeř jsme si my sami teďko, jo? Takže my dokážeme velké věci. Jsem žádný neviděl zatím. A máme hezký kluky v kabině, tyjo. Takže když se nějak vytuní a jsi dlouhý vlasy. Takže nevím, no. Těžko říct, jako. Na faninky moc nekoukám, no. Když ty, nejsem na mladý holky. Větší sympatiák. Kdo by mě rozbrečil, nebo komu bych svěřil všechno. Hodně hezký kluk je třeba Martin Pešout na střídečce. Jarda určitě. Jarda určitě. Já si myslím, že za Berany. Za zlý. Proč myslíš, že zlý? Protože bude trkat. Tak moje top line by byla Kvapil, Miller, Guláš. Vzadu v obraně by hrál Švec a Košťálek. Do brány bys dal koho? Do brány bych dal Vila. Romana. A do té elitní formace bys nedal sám sebe? Ne, tam nemám co dělat. Do čtvrtý, do check-in. Titul tenhle rok určitě bude Kometa. Kometa má skvělý tým. Odhaduju, že Liberec bude hrát hodně vysoko. Samo černýho koně považuji Litvínov. A pak samozřejmě Třinec se probudí. Sparta najde svou tvář. Hradec. To je taky takový černý kůň pro mě. A určitě někdo trkne nějaký překvapení. A to je z dnešního dílu pořadu se Simonou všechno. S dalším zajímavým hostem zase za týden. Čau. V dnešním vydání magazínu Ice Time na vás ještě po pauze čeká druhý díl unikátního dokumentu HC Sparta Praha bez frází a také pravidelné rubriky Social Feed a top 5 momentů uplynulého týdne od eSport.cz. We do video every game. We analyze every game all the time. After every game, we look at scoring chances for and against, and we always look at who stops skating. Right? In every battle, whether it's on the offense or whether it's on the defense, who stops skating? And that guy gets a circle. And if you get too many circles, chances of playing are not going to be that good. Anybody can play defense. Defense, I'm sorry to say it, you know, that's breaking up a play doesn't require that much talent. It requires determination. And boys, we want to be the most determined team on the ice all the time. It's not really planned. We plan our practices and we plan our weekly idea what we need to work on. And the whole process with the team is very much alive. It's not something that you go, this is my monthly plan, and on Monday we do this, and on Tuesdays we do this, and on Thursday we do this. The things that we do well, they need to know, they need to hear. But there's also elements that we need to work on every week and every day. Hey guys, so you know, the beginning of the lesson. Tell me, how was training, weekend, games? We were free weekend. And we had. I was at in Prague with my girlfriend. On Saturday, I was with my girlfriend, looked some new places for wedding. For what was her, that wedding? Wedding, sorry? Wedding. Wedding? Wedding. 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 You're getting married. Yeah. Oh, wow. Next summer. Very nice. Did you buy the ring? Yeah. So you're engaged. Yeah. Very engaged. Nice. Congratulations. Zasnoubený, yeah? Exactly. I feel the month and a half that we've been working together, the guys are speaking much better. You know, the first lesson they sat down,
They said a couple words. I spent most of the time talking, and now you could see they're more and more comfortable speaking. So I think we reached that goal in a short time, and now it's up to them to maintain that. And I think because they have it in the dressing room, they have foreign players to communicate with, I think they should be fine. And we'll see if they decide to continue or not. Angličtinu odteď spartančtí hráči potřebují ve výbavě svých dovedností stejně jako bruslení i schopnost přihrát, aby vůbec rozuměli, co se po nich chce. Za první největší rozdíl mluví anglicky, což tady i hráči poznali, že jo? Takže všichni jsme se tak nějak na to museli zvyknout. Já třeba za mě od začátku jsem říkal, že to bude dobře, protože kluci budou muset na těch poradách dávat větší pozor, protože některé ty porady už pro ně, když má někdo odehráno 600-700 zápasů v extralize, tak ty porady už jsou pak takový jako rutinní a dá se říct, že to poslouchají na půl jedním uchem tam, jedním uchem ven. Jo. A tady teď je vidět v té kabině, že se daleko víc musí soustředit, protože ta angličtina nikoho z nás není úplně super, že jo, samozřejmě. Uwe Krupp toho má za sebou hodně. 14 let jako obránce v NHL, 2 Stanley Cupy. Přičemž ten první s Coloradem ho razítkoval vítězným gólem v prodloužení posledního zápasu. Hrál za Německo i ho trénoval na mistrovství světa olympijských hrách. Za to, co dokázal v obou svých rolích, byl v roce 2017 vybrán do síně slávy Mezinárodní hokejové federace. Right, fellas, we're going to continue working today. We're going to warm up a couple skate pass shoot drills and then we're going to go and continue building on what we worked on yesterday. The back checking idea and then how to play the delay. Je vidět, že to hrál a že ty zkušenosti má. Veme si celý mužstvo dohromady, ukáže to, kde kdo má stát. Což je super a je hlavně pozitivní. A samozřejmě umí říct, co se mi nelíbí. In the past when I was a player, you had coaches that it were complete dictatorships where the coach would tell you what to do and the players had to do it. That was the roles. Times have changed and I think a player needs to be involved in some of the decisions. Stand here, stay there, like you got to fill this whole thing somehow with life. And and then pursue your goals, right? The goal is, you know, for any team to win. Myslím, že je poznat, že tím, že je nový trenér, tak jako to tempo je trošku vyšší, že všichni tomu dávají opravdu 100% každý trénink a ví, o čem to je, ví, jak se ti kluci cítí, když je třeba těžký zápas, druhý den trénink, takže myslím si, že dokážeš dohodnout ty situace správně, že kdy přidat, kdy trošku ubrát, kdy hodit nějaký vtípek a je to poznáno. S hokejem strávil Uwe Krupp skoro celý svůj život. Přitom to už ale vypadalo, že s koncem hráčské kariéry v Atlantě se vydá docela jiným směrem. When I finished with hockey, I was kind of done with hockey. Like I really thought I'm going to do something completely different. I had some other interests. And what happened was that Bjorn, my son, came back to live with me. I got him a pair of skates and he stepped on the ice. I said to him, what's going on? You've never been in hockey practices. And he said, well, Dad, I was playing with my inline. I was on the street. And so I started coaching these 10 and 11-year-old boys and girls. After that first year, I went and got my coach's certification. And a few years later, I got a phone call from Germany, from the national team, asking if I wanted to be coaching the under 18s as an assistant coach and under 20s teams. And before I know it, I'm 2006, and I'm behind the bench of the German national team. Po 7 letech úspěšné práce v domácí lize mu teď Sparta vyšla jako to pravé místo, kde může pokračovat podle svých představ. On trénoval ten Kolín, on trénoval Eisbären, to jsou top kluby tam v Německu a on furt bere, že my jsme Češi, my jsme nad Němcema, takže trénovat Spartu Praha je pro ně víc, než trénovat jako Eisbären Berlín, s tím, že on vůbec necítí, že by to neměl být krok dopředu pro něj. F2 should be in the middle. We're not playing a 1-2-2. We're going to play the sweep right here. So first guy goes, second guy to the middle, and then whoever the defensive forward is, he would come up to the blue line here. This is Cha-Cha, who should be up on the blue line. People came up to me. They look at me and they go, ha ha ha, good luck to you.
like not in a in a way like you know, good luck to you. It's more like they're laughing at me. What are you doing? You know, why would you do this to yourself? And I cannot say I feel any of that. The players have been great. All the comments that I had got about the Czech mentality of the players, I don't think that's even accurate. I think the players have a lot of pride, but so do players in Scandinavia, so do players in Austria or Germany or North America. The players have to feel like my door is open and that they can approach me anytime. They see me working out after practice. I've had players that come up to me in my workout and say, "Coach, do you have 2 minutes? I have a question about this." Right? So if I sit in my coach's room, they would not see me. Right? So my job is also to be out with everybody, and so they see I'm approachable and they can ask me. He makes it from the corner. He goes to the net. Yeah. You stay high. Yeah. If he starts. Po 10 minutách bylo cítit, že je to úplně jiný level, jenom to charisma a nějaký to myšlení prostě a ty jeho zkušenosti a když člověk si uvědomí, že jakou má i jako hráčskou minulost a to jde, no tak po tom prvním setkání, když jsem jel z toho Berlína zpátky, když jsme jeli, tak už jsem si říkal, že by mě mrzelo, kdyby to nemělo klapnout, no, kdyby to nevyšlo. Just because I've been a hockey player doesn't mean I can teach somebody how to play or explain somebody what to do. And that's, I think, over time, you either am a coach or you're not. You know, like either you can do this and you learn how to do it and you are passionate about it, or you can't. And with me, I love the teaching aspect. Hráči Uwe Krupa Berhu. To je poznat na první pohled. Tak se pojďte podívat, koho to má vlastně na pohled. A zabrusleme nyní do světa sociálních sítí. Vítězná radost se nikdy neomrzí, obzvláště pak v Karlových Varech, kde na ní energetici museli čekat bezmála měsíc. 7 porážek v řadě a poté konečně výhra. 12. října proti Vítkovicím. Děkovačky Branislava Konráda, to jsou pokaždé čisté improvizace. Vítězství 3-1 nad plzeňskými Indiány oslavil nejprve jako kajakář a hned poté vyzval k celebrování vrátného a dlouholetého sportovního novináře Karla Skřičku. Já stále improvizujem, takže tak. Karlik se těšil trošku. Můžete ho vyspovědět. Radek Duda zpátky v Chomutově. To je příležitost prohlédnout si jeho předchozí pirátské štace. V jakém roce se vám líbil nejvíce? A jak se změnil? Přibral nebo zestárnul? Zlínský stadion odstartoval první turnaj Caprisan Cupu, pořádaného pro děti ročníku 2012. Berani na svých facebookových stránkách zveřejnili sestřih této povedené akce. První moravskoslezské derby mezi Třincem a Vítkovicemi hostila Werk Arena. Příznivci ocelářů připravili důvtipné choreo a odměnou jim bylo vítězství. Vychutnejte si sestřih utkání pohledem reportážní kamery. Přihrajte mi puk a běžte se radovat. Asi tak by mohla znít charakteristika formy Martina Zaťoviče. Brněnský forward se z posledních 7 střel na branku soupeře trefil hned 4x. Proti Karlovým Varům navíc zaznamenal hat-trick. Všechny vhozené čepice a šály na ledce fanouškům vrátili podepsané. 72. narozeniny oslavil 11. října pan Jiří Kochta, člen klubu legend HC Sparta Praha. Za pražský klub odehrál 11 sezon a nazbíral 286 kanadských bodů. Blahopřejeme! V zápase Ligy mistrů zavzpomínal někdejší Indián Jan Sikora na škodovácké fanoušky. Stylem sobě vlastním. Ostanu stále v mojom srdci, jako, takže a najradšej bych si s každým s ním pripil, ale to by som asi nedal. Já si myslím, že se podceňuješ. Janko, ať se ti daří. Díky moc.
a plzeňští fanoušci se měli možnost ukázat v neděli proti královéhradeckému Mountfieldu. Východočeský média si nakonec na Indiánech příliš nepochutnal. Západočeši porazili Lvy 2-1 po nájezdech. Jiří Polanský se vrátil po zranění do zápasu proti Spartě a byl plný energie, což by Matěj Beran mohl potvrdit. Ve šlágru 9. kola mezi oceláři a pražským týmem si Polanský troufl právě na Berana, který je dokonce o hlavu a půl vyšší než třinecký útočník. Ikona Slezanů ale ukázala, že se nebojí a složila Spartana na led. A u zápasu Třince se Spartou ještě zůstaneme. Spartanský Andrej Kudrna se ukázal doslova jako nájezdový specialista. Na třineckého Šimona Hrubce se rozjel dokonce třikrát. Pokaždé zvolil jiné zakončení, pokaždé dal gól. Rozhodčí ale jeho prostřední trefu ze čtvrté série neuznali. Od minulé extraligové sezóny mají nájezdy 5 sérií a až potom může trenér nasadit znovu stejného hráče, což kouč Krup podle svých slov nevěděl. V 6. sérii, kdy už Kudrna mohl na nájezd, rozhodl o bodu navíc pro pražský celek. Tohle potřebovali. Piráti z Chomutova naplno bodovali v obou zápasech a připsali si první body do tabulky. A dočkal se i Radek Duda. 39-letý útočník v pátek gólem a asistencí pomohl Pirátům k obratu na 3-2 proti Mladé Boleslavi a k ukončení nulové extraligové série, která trvala 8 kol. Jen pro zajímavost, hokejový Svéráz je potřetí v Chomutově, potřetí při domácím debitu slavil výhru a vždycky k ní přispěl nejméně 2 body. To byla rychlost. Éra trenéra Vladimíra Kýho se v Mladé Boleslavi netrvala ani rok a po nepovedeném začátku sezóny sáhlo vedení klubu v sobotu k odvolání, které odnesli i asistenti. Pozvednout klub z dolních pater tabulky se nově snaží zajímavě složená trenérská trojice Miloslav Hořava, Radim Rulík a Pavel Patera. Jejich premiéra ale nedopadla podle představ. Bruslaři prohráli s Olomoucí 1-2. Zápasy Hradce s Libercem jsou vždy na krev doprovázeny velkou rivalitou. V pátečním utkání byl ale prostor taky na krásné gesto fair play, které předvedl hradecký obránce Petr Zámorský. Na konci druhé třetiny za stavu 1-0 pro svůj tým odvolal ve vlastním oslabení hradeckou přesilovku. Za svůj parádní počin pak byl náležitě odměněn. Zámorský v prodloužení rozhodl a Hradec vyhrál 3-2. Takovým činům tleskáme. Tipsport Extraliga má za sebou úvodních 10 kol a také 2 předehrávky. Elitní trojici aktuálně tvoří královéhradecký Mountfield, Bílí Tygři Liberec a pražská Sparta. Na opačném polu tabulky se pomalu ale jistě zvedá Chomutov a tlačí se tak na dvojici Karlovy Vary a Mladá Boleslav. A na co se můžete s O2 TV Sport těšit tento týden? V pátek 17 hodin a 45 minut vám nabídneme střetnutí Komety Brno s Libercem. V sobotu 15 minut před 3 hodinou odpolední pak startuje studio k utkání Litvínov-Sparta. No a příští pondělí večer se budu těšit na slyšenou u dalšího dílu magazínu Ice Time. Mějte se fajn.